disciplinárního trestu, ale bylo vidět v posledních minutách, že i Kaká je hodně nabroušen. No, těch nepěkných slov a strkanic teď celá řada. No, já mám herní projev Kaká rád, ale trefil Kejtu loktem, ne do obličeje, to asi Kejta hraje divadlo, jako kdyby se chtěl nominovat na Jiráskův Hronov. Ale Kaká se v žádném případě nezachoval jako gentleman, to ani náhodou. A už si ho volá rozhodčí dnešního zápasu a tohle nevypadá pro brazilský tým dobře, protože to bude další absence. Vemte si Elána, pán Bůh ví, jak to s ním bude. A Kaká jde po druhé žluté kartě ven. Ale za to si může jenom a jenom sám. I když byl v posledních minutách okopáván, nic ho neomlouvá, když předvede takovouhle reakci. A právě u něj vidíme málo kdy, o to je to překvapivější. Sledujte ještě jednou souboj. No, souboj. Jak to může být souboj, když útočí jenom jeden a druhý o tom ani neví. Ne, nic jsem neudělal, ani jsem se ho nedotkl. Dunga je nespokojený, ale jestli má někomu vyčinit, tak je to jenom Kaká. Rozhodčí teď rozhodl naprosto správně. Za posledních 5 minut jsme viděli asi 2 nebo 3 přihrávky a spoustu faulů. A uvidíme taky zákrok Julia Cezara. Kejta už se vrátí.